Čítování v cs -ku není tak hrozné, odhalilo se tajemství, proč se stickerky neudělaly dřív a Inferno má velký problém. Giveaway je na konci videa. Situace s čítrama je hrozná, ale ještě to nedošlo na level jako v Apex Legends. Don Hachi, snad to říkám správně, na Twitteru uvádí, že cheater se připojil na mistrovství v Apexu a dal jinému hráči aimbot. Naštěstí jsme se v cs -ku nedostali tak daleko, aby se toto dělo, ale vědět, že je to vůbec možné udělat je celkem děsivé a možná to inspiruje cheatry v cs -ku. Ti se pak pokusí udělat něco podobného. Než se vrhneme na tajemství stickerek, tak tady máme sponzora. Sponzorem videa je stránka Silver Skins, kde můžete své skiny prodat rychle, bezpečně a výhodněji než na jiných stránkách. Pokud použijete můj kód Tribe, dostanete navíc 5% bonus na všechny skiny, které prodáte. Naštívením stránky mě hodně podpoříte. Máte zde na výběr z několika platitých metod, jako je bankovní převod, Revolut, PayPal nebo i krypto. Celý proces je jednoduchý a mají ho podrobně vysvětlený na jejich úvodní stránce. Na Silver Skins můžete dosáhnout pěti úrovní podle hodnoty prodaných skinů, za které budete dostávat lepší procenta při dalším prodeji. Odkaz máte v popisku videa. Důvod, proč se kapsle se stickerkami nevydali dřív, je to, že Valve chtělo, aby hráči svůj podpis udělali přímo před nimi na papír, jak uvedl Zipl na Twitteru. Valve takto mohlo zjistit, kdo si tam přidal něco od designéra, co sám by neudělal, po případě komu by podpis trval déle jak 5 až 10 vteřin. Takto si chtělo ověřit, zdali profíci opravdu dodrželi jejich podmínky na podpisy. Toto mi přijde jako zbytečný tah od Valve, kde hrotí situaci, kterou by vůbec nemuseli řešit. Radši by se měli soustředit na vylepšování anti než se zaobírat podpisy. Schválně mi napište vy, co si o tom myslíte, dolů do komentářů. Jak už jsem dříve zmiňoval, tak Infernu hrozilo odebrání z aktivního map poolu. Toto jsem probíral v tomto videu. I když se ho Valve pokusilo zachránit malým updatem, tak to moc nepomohlo. Inferno se za první den cel celkově hrál x což vůbec nejsou dobré zprávy. Ve zbytku zápasu se Inferno objevilo pouze 3 třikrát, což je lepší než nula, ale situaci to o moc nezlepšuje. Jestli to tak půjde dál, což si myslím, že ano, tak se můžeme s Infernem rozloučit. Pokud teda Valve nemá jiné plány pro Inferno, jako třeba kompletní rework. Ale buďme si upřímní, to je až moc práce pro Valve. Nezapomeňte se zapojit do měsíční GBP za necháním komentáře. Více informací máte v popisku. Děkuji Xafonovi za členství Force. Tady máte další videa, na která byste se mohli podívat. Já vám děkuji za slednutí a zatím ahoj.